Vítám tě u dnešního videa a dneska tady máme zase klasicky reakci na Before the Clash a Clash a vlastně Clash celkově a vždycky tady máme vystřižený ty nejlepší scénky z toho. Ty nejsi král Pablo, ty jsi kár Pablo. Fantázia! TikToker! Ne! Simonos! Ne, kámo, proč? Vyzvi moji příjmu! Nemůžete srovnávat kung fu s nějakým MMA nebo kickboxem. Kickbox. Nedokážu si představit, že bych nevěděl, kolik je mým dětem let a nevídal se s nima a měl takový přístup. Takže o tom, že já budu pát, ty vole. Abyste nemuseli koukat na 40 až 50 minutovou reakci, ale jenom to nejlepší z toho celého, co se stalo. Takže užij si podívanou a let's go, jdeme na to. Přeji si, aby ti z vás, co mě máte rádi, mě podpořili od čtvrtka 14. září až do 24. listopadu svými hlasy v Českém Slavíkovi. Ty samozřejmě kokos. Přátelé, kámo, umíte si představit, že by vyhrál Kaluba Slavíka? Tu máme nového vládce, krále TikToku. Taky neznám. A jmenuje se Král Pablo! Ježiši Maria! Omg, zase další v korunce, ty vole, to si dělaj prdel. Čte, proč si všichni myslí, že jsou králové? Jaký to má důvod? Proč si myslí, že jsou králové? What the fuck? To bude hrot, kámo, tady dá hroty, poslouchej. Situaci, tamní, tehdejší, a tady vyhrotí jak pes. Já jsem naprosto unavená z těch keců, Borka chce fame. A vůbec to nebylo tak, jak jsi říkala, vystartovala si po mně, mlela si sračky, mleš o mě sračky pořád. Pomlouváš mě, šíříš o mě lži jenom kvůli tomu, že jsi fame. To je pravda. Samozřejmě, jak jinak. A mám od tebe zprávu na Instagramu pár měsíců před fightem, ať se stavím, promluvím ti třeba bar. Pak najednou jsi řekla, že prostě, když jsem tě neodpověděla, tak prostě why not to udělat okay. Tady tou čestou, takže jestli chceš okay. Fame, já chci prachy, já mám ráda prachy, takže se tady ráda tady to zúčastním. Ty jsi ten film taky chtěla, protože jsi šla do Lighthouse, ne? Okej, tak už to máme, proč tam je, vole, PlayStation fangirl, ty kokos, už víme, proč tam je. Satna dej neodpověděla, tak si chce udělat fame na svůj klub trošičku někde jinde, no, let's go. Ty jsi ten film taky chtěla, ne? Proto jsi šla do těch reality show a doproč na ty krávo. Je to moje práce, zlato. Taky moje bude. Jakože je trošku rozdíl, že Satna jde do té reality show, než když pozveš typku do klubu a necháš jí tam vyfajtit se, ty vole, nebo nechápu vůbec, co to je jako WTF. Já si proč si myslím, že ta PlayStation girl dostane jak pes. Pojďme dál, máme tady jednoho krále. Omg. Zdravím, co je sračky, co je? Vypadá to... Já už vím, proč si říká král. Protože ho nikdo nemá rád, tak aspoň, aby se cítil dobře, jak si říká, že je král. Podle reakce diváků asi nepříliš oblíbený král, ale král je tomu... Odkud jsi, čeho jsi král a jak ses té koruně dostal? Jo, to mě zajímá. Tak pro moje lidi určitě, i pro vás, pro sračky, jsem ze Sokolova. Asi mě všichni znají, hodně lidí mě znají. Chci vám říct jednu věc, to, co jste viděli poprvé v tom zápase, tak se teď máte na co těšit, já vám ty držky zavřu všem, okej? OK, tak tohle si pamatujte, chat. Můj soupeř to je, já nevím, jak ho nazvat, no jestli ženou nebo nějakým frajírkem namachrovaným, který chce sledovanost a který chce, aby celý národ viděl jeho Mercedesa a já nevím, co všechno. Patriku, já asi aniž bych ti kladl jakoukoliv otázku, tak tě nechám reagovat, protože okay. Těch vzkazů na tvou osobu tady bylo dost. Já vás všechny zdravím, čaute, ahojte, ahoj, super atmosféra tady v duplexu, čau. Takže prosím, v první řadě, ty nejsi král Pablo, ty jsi kár Pablo. Král Jeliman a kár Pablo, kámo. A je to první, co bych ti k tomu chtěl říct. Ani si nejdřív to čuráka z držky, když mluví. Za druhý, to, že tady meleš ten tvůj první zápas a že trénuješ. Trénovat můžeš, jak chceš. Vem si na sebe i klidně do ringu, ty vole. Co to máš za kostým? Dneska je Mikuláš a čert? Já nevím, je? Jaký mu dává diktát? On má jenom plnou hubu keců, ale já mu ji v kleci zavřu zase. Doufám, bro. Moc na to. Mám prvního fanouška, já mám rád. Já mám strašně rád, když někdo umí dát takovýhle diktát, kámo. To, já to miluju, to je top. Posuneme se k dnešním prvním staredownu. Tak sválně, jestli budou hroty. Já si myslím, že chat, hlasuju, jo? Hlasuju chat. Pablo, vyletí na něj, OK? PlayStation, kdo ví co, vyletí na Satnady. Uvidíme, jestli moje predikce byly správný. Hele, sundal si háby, takže asi jo. Hele.
Vyletí na něj král Pablo. Vyletí na něj. Hele, já jsem... Čet! Jak jsem říkal! Zatím mám jedno dobře. Co ti jebe, že fajtí ty kokos, že kopačky tam rozjíždějí borci. Ale začal Pablo, kámo. Začal kár. To je bizár, kámo. Jestli trefím, PlayStation Girl vystartuje na Satnady, chat. Jestli to trefím všecko, tak jsem normálně bůh chat. Schválně, hele. Jestli bude něco. Vyletí na ní, dají face náspoň. Nebo nic. Bude hrot? Bude, hele, už je k ní, hele. Jí dala pusu. Oh, OK, nevím, jestli se to dá považovat za hrot, kámo, ale jakože byl jsem blízko, ty kokos, byl jsem blízko, čet. Opět nová tvář v rámci Clash of the Stars a borec, který dokazuje, že život je čistá fantazia. Jo, to a je to, vole. Peter Kobra Kuťka. Kdo to je, vole, a proč tam je v plavkách? A ho neznám, če, kdo to je? Bez triků v táta asi. Snakes! Dávej pozor, Snakesy, zabijá, kámo. Já doufám, že tam dá nějakou hlášku dneska Snakes. Další nováček v řadách Clash of the Stars. Učitel, až řekl bych, zakázaných a smrtících technik. Ne! Je to TikToker ne! Simonos! Ne, kámo, proč? Ty vole, to není, kámo, možný. Simonos, ježiši vole, to ti drbne, bro. Jak se na něj podíval Lesy, kámo, viděli jste to? Tak to je Snakes win, kámo, to je jasný. Kobro, vítáme tě tu mezi námi, přátelé, bratislavský symbol, Kobra. Největší fotbalový fanoušek v Bratislavě. Tak co, jak si to užíváš v Praze, Kobro? To čistá fantazia! Oh yeah! A co říkáš na svýho protivníka, Huha? Jo, Huhu dostane na piču! To je to čistá fantazia! Kámo, já ti jdu tvojí fantáziu, tak vole, vymlátím z hlavy, že se s tou bude posereš. Jebím tě, ty mrdko! Ty zmrde! Ty půjš nabíjebaná! Děkuju. Ale fakt nevím, ty umíš jenom nadávat. Fakt nic jiného neumíš, jenom fantázia. Fantázia, může mi skočit na kokot. Ale jako tvoje je orientace je tady každému asi úplně jedno, jo? Ty jsi tady se je dvě NPCčka vedle sebe, tři NPCčka vedle sebe, chat. To je legendární tohleto, jedno NPC, druhý NPC, třetí NPC, tři NPCčka vedle sebe, kámo. V čem ti fakt, tak moc se vadí, proč jsi chtěl v kleci zrovna ho? Je, dámy a pánové, je to šestý turnaj, což jsem velice rád, šestky mám rád, nikde mají limit, jak se říká. A Simon Osnohle, našli jsme se, on se mě našel, vyhejtoval mě, tak jsme si to jako napsali, že do toho půjdem a nevím, dává tam nějaký ICčka, myslíš si, že je vtipnej, posílejte ružičky, já vám pošlu jednu na rypák a půjdu do píšťale, jako víš co. Jo? Já nemám co. Teď je prostor pro tebe se uvést, divákům se představit a říct nám tvůj úhel pohledu, proč ty jsi stál o zápas. Čau, já jsem Simons a vítám vás u dnešního streamu. Já jsem Simonos, mě můžete znát jako učitele bojových umění, hlavně těch zakázaných, jak bylo řečeno, první český NPC streamer a... Snake se chci zbít z toho důvodu, abych ukázal lidem, že doopravdy mám na to člověka rozsekat na sračky. A Snakes mi přijde jako ideální adept. Všechny zápasy, které teď momentálně na pódiu jsou, proběhnou podle pravidel MMA. Podívej se, teďka tady všichni pijou vodu, nějaký Prime, a on tady má prostě ve trojce skleničce nalitou vodku. Ty vole, tak co bych tomu říkal, ty vole. To je extrémno, prostě, jako no. Je to extrémno. Má k tomu něco na tom Kobra? Se shodnem, no. Kámo, já mám svůj svět a tě rozjebím, oh yeah! Tebe už ten čeká magor. Třetí zápas. Tady děláš, ty vole, posílat ti trapný ružičky, ty vole, po kusech, ty vole, jak steklej si, ty vole, na lidi, ty vole, furt nějaký ICQ, ty vole, si trapnej, stavení, růže stavení, si trapnej, jo, no, ty vole, jo, no, píča jakože... v dešti, ty vole, a vůbec tě nezajímá, ty vole, vyfasuješ. To jsi přehnal, vole.
a půjdeš do píči. To uvidíš, vole. Je to nezajímá, to ty vole. Vole. To přehnal, nezajímá, vole, ty vole. Vylešu ti válku, kámo. Bude to pousta šitů, vole. A zrypáku. Kámo, jsou králové, ty vole. Tady si vyhlašujou válku, ty kokos. Normálně to je extrém. Ty udělám, kolik točí, vole. Nezajímáš mě, vole. A mi dala ti bude hulit. To jsem přehnal, ale hej, zabiju tě, říkám. To jsem předal. A vyjádřil si mu tam vlastně nesouhlas nějaký svůj. Ty jo. Ču, jak na něj plivnu tu žvejku, kámo, už jede hroty Snake, si mu, já vám říkám normálně na rovinu chat. Snakesovi platěj za to, aby tam dělal divadlo, na 100%. Uklidni se, ty mršino. Sedni si, vole. Sedni si, píčo, sedni si. 100%. Tak to se přiznám, labutí flus. Zaskočilo popravdě i do směr. Labutí flus. Toho, co jsem ti vlastně pokládal otázku, Snakesy. Je trochu nevyvážený ten Snakes. Snakesy, co se stalo, že jsi měl důvod na Simonu se vystartovat? Ale už je točí, ty vole, nebo už je točí, ty vole, ty buzerante jeden, ty vole. Já ti říkám, ty vole, jdeš do prdele, ty vole. A co jako s vampírákem, ty vole? Tady s nějakým berou nějakým skurveným, ty vole. Že do píči do 14 vteřinách, ty vole. A co jako, že nic neudělal? Protože nic nestih, ty buzíku jeden. Přátelé, Stairdown, Huha a Kobry, které taktéž uvidíte v MMA zápase na Clash of the Stars 6. Pojďte na to, páno. Kámo, že jaký outfit zandal týpek? Růžový kraťasy, trenky, modrý ponožky, černý boty. Je tam hrot. Je tam hrot, to je jasný, no. To kdo tam mluví, vole? To, co bylo jako. Děkuju za dnešek, jako další na pódium si svůj Stairdown přijdou dát Simonos znovu zrození. A hele. A Snakes to jumpoval hned. Ten po něm vyletí čum. Ty vole, nahned, kámo, nahned hroty. Vždycky jak vždycky z červená Snakes, ne, kámo, úplně rudej. Hele, jak ho tam přitáh, hele, Simonos, dívej. Kámo, ale on je úplně běsnej Snakes, kámo, čekuj to. On má normálně, on je úplně běsnej chat. Normálně. Jak tam zandal ten movement, kámo, úplně. Ty krávo, to je extrém. Nicméně, naučil jsem se nový zvuk. Všichni známe zvuky aut, Subaru a tak dále a tak dále. Já jsem piloval zvuk formule. Chci vědět od vás názor, jak dělám zvuk Šumiho formule. Cože, what the fuck, kámo? Chci to vědět, jaký mám, jakoby, potenciál dělat na podobeninu toho motoru, toho zvuku, jo? Takže... To za, no, no, to jsem zvědavý. 3, 2, 1... Hele, teďko nechci nic říkat, jo? Ale nevím, jestli je větší NPCčko Simonos, anebo Snakes. Máme tady jednoho hosta, který přišel vyzvat... Vem si mikrofon. Proč zase? Koho jde vyzvat, vole? Já vás zdravím, tady Marek Podnikatel. Já chci vyzvat Diego Kotlera. Diego. Měl jsem s tím spory. Já jsem Aha. se dostal z nemoci a on mi to znovu přál. A Benda měl pravdu, že on je odpad společnosti. Jeno. Provádí kanalizace odpady. To se shodneme. A Diego, pokud seš tady a nebo sleduješ, vyzvi moji příjmu. Vyzvi moji příjmu. Kámo, tak to je nejvíc, bro. To jsem ještě neslyšel, ty vole, jakože... Slyšel jsem to hodně za svůj život, ale vyzvi moji příjmu. U vás je problém v tom, že ani u jednoho z vás třech nevím, jak bojujete, jo? Třeba jste skrytí talenti a třeba mě nahned zmlátíte. Já si to nemyslím, ale třeba to tak bude. Hmm. A hele... Jo, proti věř tomu, tobě... věř jo, tomu, že jo. To už jsem slyšel dvakrát, člověče, od Kotláru. U Kotláru. ale hele... Takhle, poslouchej, já nejsem Kotlár za prvé, a za druhý, já koukám na tebe, jak, co děláš ty, jak ty pracuješ na sebe, ale já ti řeknu pravdu, pro mě nejsi soupeř. Jo, to už jsem taky slyšel dvakrát, do prdele. Hele... ty kokos, to je extrém, ty vole. Nebudu to tady rozebírat. To je extrém. Prostě poznáš, co to je, pořádná cigánská rána. To už jsem taky slyšel, hoši, to je klišé. A uvidíš. Dobrý večer přeju. Ty máš tady... Prvním mým slobem bys se chtěl představit sem Doláry Plzňako
a chtěl bych poděkovat tuhle jakoby společnosti Clef of the Star. Kamo, jaký, kolik názvů tomu ještě daj? Clef of the Star, jakmile Benda zmlátí tohohle týpka, tak dostane takovej hate Benda za to, že mlátí starý lidi v kleci. Jelikož já jsem cvičil od malečka, od mých 3 let dělám kung fu, jo, tak mě zaujal tady ten pán Carlos Benda a začal jsem ho vyzývat na souboj, protože vím, že v médiích, na sociálních sítích, že má jméno a obzvlášť tady jakoby v Clash of the Star. O, tak jsem si říkal, že ho zbiju, protože on se neumí prát, ani mu to nesluší. On je ten, jakoby ten strom, jestli jste viděli Mrazíka, jak tam utíkali ty stromové, ty stromy. Já jsem viděl Carlos, jak tam dělá ty lapy, jak mu drží ten jeho trenér. Já vám to klidně ukážu. A víš, co je sranda? Že všechny 3 vás na tomhle porazím, vole. Ty kokos. Za druhý, Carlosi. Ano? Vy, a vy tady všichni, co slyšíte teďka, co já teďka říkám. Ježišmarja, otevřte lidi v oči. Nemůžete srovnávat kung fu, bojový umění, s nějakým MMA nebo kickboxem, co to je novodobí. Kickbox. Já, co dělám kung fu, vzniklo před 6. stoletím našeho letopočtu. To je vražedná zbraň. Ty vole, já se tak těším. Bože můj chat. Já se na to tak těším. Karle, otevři oči, Karlíčku. Xbox. Kolik tě zbiju a... A dostaneš Xbox! Tolik, kde tebe budu šlehat kudlankou, že za druhý světový války, jak dělal Hitler tu válku, že nebyly tolik nábojů, tolik kudla, těmi kudlankuju s tuhle s tím prstem. Ty si budeš myslet ze 6 Matrixu. Rozumíš tomu? Ty krávo, to je extrém, ty vole. A na to nekoukej, co mi uděláš, že seš velký, já ti to ukážu. Borci, teď po něm asi vyjede, já chci říct jenom jednu věc. Pokud by to byl takovej mistr v kung fu a věřím a jsem pevně přesvědčený, že kung fu je hlavně primárně o naučení se kontrolování svých emocí a tohle nemá absolutně nic společného s kung fu. Já jsem znal spoustu lidí v ulicích, co si mysleli, že dělají kung fu a že umějí kung fu a tak dále. Kdyby to bylo kung fu, tak člověk, co dělá kung fu celý život, se nechová takhle. Už kik nebo buď, co ty neumíš, nechci, ani ty to nestuší, když se neumíš prát, prosím tě. Ne, akorát jsi velký a máš svaly, no, neumíš se prát. Ani ti to nestuší, aby si se uměl prát. Takže dá se to považovat tak, když teďkon vy dva jdete proti sobě, že je to jako takový zápas o Carlose Bendu. Berete to tak, pánové, oba dva? No tak já doufám, že jo, no. Teď chci porazit žraloka a chci přibrzdit kariéru tady Karlovi, no. A třeba od titul v těžký váze s Carlosem, myslím, že by to byl zajímavý zápas. Co ty na to, Karle? Já ti rovnou odpovím, pokud by to měl být zápas o mě, jak kdyby, tak pouze ty, pokud bys vyhrál, tak bych s tebou šel s Lobotomem, nechci být nic společného. Takže budu držet palce tobě a jo, když vyhraješ, tak z mé strany jako tam to ano je a to jsem ti říkal od začátku. A dal jsem si tady kloubní výživu chat, když tady všichni dělají reklamu, tak nezapomeňte, že pod kódem MGFITMAN5 máte 5% slevu na JimBeam.cz, JimBeam.sk a jsou tam teďko výprodeje, tak tam skočte určitě. Já si tady dám kloubní výživu a pokračujem. Co se dělo po mojí levici, nevěříte, jsem jako kroutil hlavou, jo? Protože skutečně, ano, pána tamhle úplně vlevo znám, vím, že v Plzni ho respektujou, ale kamaráde, třeba konkrétně ty si tady toho hodně namluvil, ale on zase není tak špatný, jako jak ty tvrdíš. Jo, no. On skutečně trénuje, dře je to chlap jako hora a jako věřím tomu, že když ho dostaneš dobrou, takhle budeš, tak jako rozumíš, já to nemyslím špatně proti tobě, ale měl by si taky trošičku jako přemýšlet o tom, co říkáš. Nepřemýšlí, Ježíši Maria, žraloku přestaň moralizovat. Kámo, žralok bude moralizovat někoho, kdo tam co říká. Žralok, který vypustil z huby, vole, tolik hoven, kámo, bude někomu něco říkat, ještě týpkovi, který je o 50 let starší než žralok, ty vole. Ježíši Maria, žraloku, Ježíši, jaj, ty kokos. Do té klece chci a sám jsem uznal, že se může stát, že by mě mohl dobře trefit a vypnout. Takže taky by měla být nějaká pokora, nějaká ústa, nějaký respekt.
Ne, že máme takový precedent, protože... Hele, teď se koukej, teď dostane bídu i žralok, čum. Vlastně ano, všichni, co jsme tady u toho stolu, tak máme v podstatě s Karlosem nějaký spol. Žraloku, že ti skáču do řeči, oslovil jsi mě, já ti musím říct zpátky. Poslouchej, prosím tě, já vás respektuju jako sportovce. Ale vy si fakt myslíte, že proti kung fu to vaše MMA nebo nějaký low kicky použijete? Já osobně si myslím, to že... mě kopneš buty nebo ona, zlomí se mám noha, prosím. Ty krávo. Protože já si myslím, že ani nenastoupí ten týpek kung fu. To je od dneška je to kung fu, to na mě, kung fu já NPC. Myslím, že tam dlouho nevydržíš, tej kleci. To máte štěstí, že jsem nepřinesl svůj váleček. Štěstí samozřejmě máme, ale myslím si, že ty na dlouho nevydržíš. Protože si myslíš, že ho dost podceňuješ. Já ho nepodceňuju, ty bys si neměl taky. Já ho nepodceňuju. Ty vole. Ne, ty ho podceňuješ. Ne, já jo, ano, protože ty ho podceňuješ. Já ho možná nemám rád, protože mě tady veřejně poškozuje, že tady o mě lží jako když tiskne, protože v podstatě jak blbý jak pstok, prezentuje se jako chytrý proti vám, ale pak když si má něco zjistit, o čem jde mluvit, tak nemá, není štont, rozumíš mi, ale ty ho podceňuješ fyzicky. A já se ho musím zastat, protože jako jsem se zastal Diega, protože neuznávám křivdy, jako jsem se zastal starý paní na zastávce, kterou peskuje revizor, tak se musím dostat jeho, protože jasně, ty mu teďka jasně, momentálně křivdíš. Jasně, ale proti kung fu. A to já nemám rád, šanci. To se mi nelíbí. Hele, to je tvůj názor, já ti říkám můj názor, proti kung fu nemá šanci. Ale jaký kung fu, prosím tě, ty jsi kung fu neviděl ani z vlaku v okna, ty kung fu. Proti kung fu nemá šanci. No dobře, nemá šanci, výborně, jdeme dál. Já jsem fakt zvědavý, jestli umí nějaký kung fu nebo ne, ty vole, protože to je extrém, ty kokos. Karlosi, já mám tady pro tebe takovou nabídku. Můžeš si vydělat 80 tisíc. Ty jsi tady o mě nalhal spoustu věcí. Dám ti 20 tisíc za každou lež, kterou vyvrátíš. Tady hned na ruku. Ty vole. Přijmeš nebo ne? O někdo mluvil? Karlosi, prohlásil jsi tady o mě, že jsem postoupil nějaký lékařský zákrok jménem lobotomie. Nejsem si toho vědom. Můžeš to dokázat ano nebo ne? Ty jsi prostě hroznej kretén. Já jsem hroznej kretén, výborně. Počkej, chceš si vydělat 80 talířů nebo ne? Já ti odpovím, nechci žádný peníze, prosím tě, ještě vzhledem k tomu, jak ty si je vyděláváš, ty vole. Já si je vydělávám legálně a poctivě. Ano. Ano. Můžeš dokázat, že tomu tak není? Já ti odpovím, tak do píči mám ti odpovědět, tak nemel. To je nejlepší tohle, kámo. Hele, to, můj že bože. Řekl, že jsi lobotom, to jako byla, prostě to byla odpověď nějak svým způsobem i afektovaná, že prostě seš lobotom. Tak jak bych řekl, že seš blbeček, narušenej, tak jsem si v tu chvíli vybral slovo lobotom. Ne, a to, že tvoji fanoušci... To neznamená, že Ježíši jsem si řekl, Maria. Žralok je lobotom, on určitě podstoupil operaci, ano, před pár lety, vím to, ne, to prostě seš píčus, seš lobotom a tak dál. No, já to nemyslím, jako, prostě protože mě sereš. A ty, mě taky, mě by stačilo, kdyby si jenom řekl, splet jsem se, protože třeba s tím Diegem, víš ty vůbec, co v tom výkonu on byl, ty si řekl, že je tam byl za vraždu a že je vrah, ale to není pravda. Tak jo, dokončíme tady tohle, mě už ten Diego tak jebe, on furt něco zjeje. Ale já jsem ti řekl, že s tebou... To je extrém tohle čet, ty vole. Jakoby v podstatě soucítím, já jsem ti vyjádřil solidaritu a řekl jsem, že Diego je prase, když ti nadává do mámy a do psa. To neuznávám, vím, ale Kajo, problém. Ty si říkáš, že jsi chytrý člověk, tak chytrý člověk si do píči něco zjistí, než jdeš mluvit o někom, za co byl výkonu trestu. Já ti odpovím, kompletně, poslouchejte pořádně. Ten problém u žraloka je, že mu vadí, že jsem o Diegovi řekl, že je vrah. Ano, to mi vadí. Měl jsi říct, že zabil člověka a držím hubu, dám hlavu dolů a neřeknu půl slova. Tak, OK, tak nech mě mluvit. A to je problém. Diego totiž není vrah. On nezavraždil, on zabil. Ano, správně. Tak, drž hubu. Takže Diego je zabiják. Budeme mu říkat zabiják. Ty vole, to je extrém tohleto, kámo. Moje jméno je Anonymous. Jako vidíte, tak jsem anonymní, takže vám moc toho neprezradím o sebe, ale prezradím vám jednu věc. Proč jsem sem dneska přišel? To není on, není. Přišel jsem vlastně obhájit svoju čest. Není to on. Protože mi ho pošlapal jeden člověk, co tu je mezi vámi. Volá se Milan Bourák. Já bych ho poprosil, aby přišel hore na pódium. Milan Bourák, co to je, ty vole? Milan Bourák, aha. Co ti jebe, kámo? Hned fajty, bro, pojď! Hned fajty. Ty myslíš, že vám budeš napadat nadávat mi, urážat moju rodinu? Ty vole, tam vlez týpek docela agresivní, ty kokos. To jako odnes, jako nazvednul, ty vole. Tak pánové, kde se to vůbec vzalo? Kde se vůbec zrodilo to, že vy dva mezi sebou máte spor? To jsem zvědavý, protože... no. Abych tady nemluvil 10 minut.
Tak to ztroskotalo na tom, že Jarda si myslí, že z jednoho shlédnutí na YouTube je výdělek prostě jako jedna koruna, takže podle jeho výpočtu klip, co viděl klip, co vidělo 3 miliony lidí, tak si myslí, že viděl 3 mega, takže tím pádem si myslí, že jo vlastně, že jsme ho podělali, tam respektive Vojta. A vy mi ty peníze držíte, proč to děláte? A další věc vlastně, že... To jsem zjedevej, tady já ten být, kámo. Mě okradli, jste frajeri, kdyby za to bylo tolik prachu, tak já... Si vás ocenil, bych se nasral, ty vole, já na vás seru. Tak domluv ty, pak budu mluvit já. Mluv, ale nelži. No, tak kdyby to takhle bylo, tak by asi svět byl docela růžový. No ty o tom víš, ty tam u toho nebyl, hele. A já bych třeba nebyl tak špíšný, kdyby za jeden virus bylo jedna koruna, ale dobrý. Hele, proč se do toho sereš, to není tvoje věc? Dobrý, jo, proč se do toho seru? Protože jsi měl spor s Vojtou, začal si to hrotit na netu a začal si do toho tahat mě, dobrý že beef jsem chat. I já sráč a že jsem tě podělal, já když jsem ti nic neudělal. Víš, že jsi mě podělal? Tam jsem ti já pomáhal, sdíl jsem ti to, šel jsem ti do klipu a nic jsem za to nechtěl, kamarád, protože ano, jsem ti chtěl pomoct, kurva. Jsi a začal si desovat i mě. Pomoct čím? Či vole. S čím? Já nepotřebuji tvoji pomoc. S tím, abys prorazil tehdy, vole, když ještě si začínal, vole. Tvoji pomoc, jo, bizar, jo, ty vole, jsi normální. Pamatuješ se, když jsi přišel do kleše, kolik tě znalo lidí, ty? A nejsem bizar, ty vole. Prober se, ty vole. Kokos. Vidíš si do huby? Já si tam vidím, ale ty asi ne, kamaráde. Jestli si vidíš do huby, tak by si tam měl strčit nějaký kus péro a držet hubu. Ale ty jsi na kluky nebo co? Prosím, ty budeš táta a podívej se, jak mluvíš, jak se to chováš. No, na kluky nejsem, ale to bych tam to péro vrazil, abys držel piču. Takže jsi na kluky, ty vole, když to chceš koukat, jeve, kámo, tyhle, co, co to je datle? A děláš ostudu sám sobě i svému dítěti, prosím ty vole. Tě, tak s tím, že narodí... já budu táta a dělám ostudu, drž pěkně píču, protože ty máš x dětí, ani nevíš, kolik jim je let do píči, řekl to v rozhovoru. Života, a ještě tyhle, se s tomu smál, je tady někoho vtipný, ty vole, že Jarka má děti a ani neví, kolik jim je let, ty vole. Já vím, že budu táta, právě, že budu táta. Tak tohle je real beef, chat. Tohle je real beef. Klidni se. Nedokážu si představit, že bych nevěděl, kolik je mým dětem let a nevídal se s nima. Hele, a měl takový přístup. Takže o tom, že já budu špíně, táta, ty vole. Nestraš se mě po špině, proč to děláš, Ašku? Protože jsi udělal? Sociál, který, vole, podělává lidi. Jak podělává lidi? Ty jsi šel do mého videoklipu, tam si mě, já tam, hele, já jsem ani nevěděl, že tam budeš. Ty krávo. Já jsem tě tam nechtěl. Já jsem ti tam nechtěl v tom klipu, on to udělal za mě dali. A proč jsi mi teda poděkoval, ty pičo? Jak ty pičo? Proč jsi mi děkoval ten den, že jsem tam přijel, že jsem ti pomohl? Co si mám říct, co tam se vypadní? A psal jsi mi zprávy, vole, jak jsem v pohodě a takový pičoviny. Já jsem slušný člověk, který proti tobě nic neměl, rozumíš? Myslím si, že si to vyříkáme v kleci, protože tohle to nemá smysl a já... Hele, Marku, uděláme dobrý zápas. Hele, Vojta má záběry, který mají třeba 5 hodin, 10. Marku, tam je takových věcí, vole, kde je vidět, poslouchej, jak já ser jsi, na to, smrt, kašli na to. Všechno to zveřejním u mě na Instagramu, hele, tak se na to lidi sami podívejte. Hele, mě to je jedno špinně, jak chceš, mě to je jedno špinně, jak chceš. Moje jméno, ty nemůžu špinit něčím, to, co jsi udělal, vole. Na to nemáš, já jsem real, já nejsem fake. Já jsem dostal ještě informaci, že máme ještě jednoho hosta. Už tady na pódiu byl, je to Patrik Žralok, který má ještě něco na srdci a ještě nám chce něco sdělit. Na koho si dělal chlapa nám před hotelem, co? Na koho si dělal chlapa? Co ti je, kámo? Cože? Že tady v klidu člověk nemůže odejít na chvíli. WTF? Ráno si dělal chlapa, když jsi věděl, že nemůžu nic udělat. Ten sekuriťák bílej chat. Tohle byla jízda. Lidi, co jste na YouTube, kdo nemáte odběr, hoďte odběr. A doufám, že dorazíte taky někdy ještě kouknout se na Before the Clash. Koukáme na všechny clashe tady vždycky živě. Samozřejmě nekoukám na zápasy, protože nemůžu koukat na zápasy. Není legální koukat na zápasy, které se platí, tak není legální na ně koukat zdarma. Samozřejmě na cokoliv dalšího, co vydá Clash of the Stars, tak se na to díváme. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte na odběr se zvonečkem a budu se těšit u dalšího videa. Zdarec.